Tak ahoj, já vás vítám na prvním letošním JavaScript meetupu pražským. V první řadě se musím omluvit, že tady nebudem mluvit na druhé přednášce Martin Kočmar, protože se omluvil, kvůli z pracovních důvodů nebude ta druhá přednáška. Ale o to víc prostoru budeme mít pro dotazy zvídavé na Ondru tady Žáru. Já už jsem domluvil, ale já tady poprosím teda Ondru Žáru. Ahoj, ahoj, dobrý večer, tady je dobře prázdno vepředu, nikdo nechce? Fakt? To je jako dobrý, můžete se jít v první řadě? Ne, dobře, tak jo, tak nebudu muset křičet, mám mikrofon. Můžu ty světla poprosit nějak, jestli se dají vypnout, aby bylo něco vidět teda, nebo... No já o to úplně zase nestojím. Já nevím, já to ještě umím takhle začít. Vidíte? Tak jo. Dobře. Ahoj, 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 ahoj. Vítám vás na asi, děkuju, to je super, 20-minutový přednášce nebo půlhodinový. Dostal jsem za úkol pohovořit na téma JavaScriptové typy a triky. Úplně jsem to nedostal za úkol, trochu jsem si to vybral sám. A tak, aby to bylo méně známý. A to je dost jako obtížný, protože pokud jste v tom jazyce dobří, což předpokládám, že jste, jinak byste sem nechodili, tak to pro vás asi známý bude. A takže se může stát, že všechno, co budu říkat, a já budu říkat asi, já nevím, 8 témat, nevím, co takového, tak budete znát. A tak to neznamená, jako nemusíte dělat bů, to známe, to si nepřines nic nového. Naopak se těšte, protože to znamená, že vlastně víte něco, co je suprový, co se třeba úplně nenosí. A takže to je akorát dokladem toho, že vy to umíte dobře. A pokud naopak to třeba ještě neznáte, tak můžete být rádi. Já jsem vybral pár nějakých témat, které mi přišly, že se o nich obecně moc nemluví. Za poslední roky se nějak angažuju na zhruba dvou předmětech na ČVUT, kde se vyučují tyhle ty technologie, takže po konzultacích s různýma studentama tak zhruba mám přehled o tom, co oni vidí a neví. Dokonce jednou za mnou nějaký byl a říkal, pane Žára, vy jste přes ten JavaScript, viděl byste nějakou prostě věc, kterou jako o tom JavaScriptu nikdo neví? Čili, že ho, správně by ho člověk měl poslat, teď si zopakuje předmět výroková logika, pač kdyby o tom nikdo nevěděl, tak bych o tom ani já nic nevěděl. Já jsem si to rozdělil do témat. První je jakože matematika. Mám k tomu ilustrativní obrázek. Nevím, jak jste na to s matematikou obecně. V tom JavaScriptu moc matematiky není, je tam nějaký objekt matematický, pak tam je pár operátorů. A zrovna jednoho toho operátoru se týká teda první věc, která mě zaujala. A čili první téma, první quest je operátor modulo. Jestli ho znáte, jmenuje se, no říká se mu modulo a je to procentítko. Takže když máte dvě čísla, je to normálně binární operátor, A procento B, vrací zbytek po dělení. Vydělím to A, Bčkem tak dlouho, než se někam dostanu a to, co mi zbylo, tak to je potom výsledek té operace. Čili to jistě všichni znáte. Easy. A teďka je v tom ale drobný háček. A ten se týká toho, když náhodou ten levý operant je záporný. A ukazuje se, že možná byste čekali, že to číslo 17 modulo 5, respektive minus 17 děleno 5, bude vždycky spadat do intervalu od 0 do 4. Já na vás moc nevidím, jste všichni ve tmě, ale stejně vás poprosím, jestli zvedne ruku někdo, kdo čeká, že to bude číslo mezi 0 a 4 vždycky. Jo? Vidím zhruba 50% z vás, že si myslí, že by to tak mělo být. Pardon, já jsem zapomněl, já bych to taky očekával, když jsem poprvé se s ním setkal, tak jsem z toho byl zmatený. A to není moc vidět teďka ta červená, co? Jsem to říkal, ty světla, jo? No, dobrý. Je tam minus 17 a 17. A ten výsledek pro minus 17 je minus 2. A ukazuje se, že to není žádná chyba, že já jsem nenapsal nic špatně, a že to není ani chyba v tom jazyce, že by ten interpret byl špatně nebo ten standard. A na Wikipedii existuje článek, který se jmenuje Jak je operátor modulo implementovaný v různých programovacích jazycích. A já jsem z něj udělal screenshot, to není proto, abyste se na to dívali, protože to malý písmo, a tohle je od A až do C. Dovedete si představit, kolik ještě dalších programovacích jazyků tam v té tabulce je. A mají tady u toho operátoru napsáno v prostředním sloupci, jaký znáček to zrovna je, anebo slovo. A v pravým, jestli to bude záporný výsledek, anebo kladný pro záporný levý operant. A tak na první pohled, zhruba z těch pár jazyků, co se mi vyšlo do screenshotu, je to 50-50.
Některé jazyky jsou definovány tak, aby výsledek byl vždycky kladný, některé jsou takový, aby se pravý operant odečítal tak dlouho, než se dostanete v absolutní hodnotě pod jeho hodnotu. A takže to není v nepořádku. Některé jazyky to mají tak, jiné to mají onak. Ale může se stát, že vám to nevyhovuje. Že byste prováděli nějakou aritmetiku, kde chcete, aby ten výsledek byl v cajku. Například počítáte uhly a chtěli byste, aby výsledek byl mezi 0 a 2 pi. To se stává docela často, že jo? A nemůžete udělat modulo 2 pi, protože skončíte na minus 0,7 třeba, nebo něco takového. A to znamená, existuje celkem snadný trik, jak se tohle dá vylepšit. Trik, co se nevejde na jeden slide, vejde, když se zmenší. A to se jmenuje prototypová dědičnost, protože každé číslo, které v JavaScriptu vyrobíte, tak má neviditelný prototypový odkaz do number.prototype. A takže když já do number.prototype něco přidám, tak z toho vznikne funkce, kterou, nebo metoda, kterou mají všechny čísla, které existují. A tak já jsem vyrobil novou funkci mod, nemůžu bohužel vyrobit nový operátor, to mi ten jazyk nedovoluje, a vyrobil jsem funkci mod, která dělá to, co bych chtěl. Chtěl bych, aby na základě toho, jestli to číslo kladný nebo záporný, upravila ten výpočet s procentem, tak aby to vždycky odpovídalo. A tak teďka nebudu se hádat, že je to jako optimální implementace výkonově třeba nebo něco takového, je spíš udělaná tak, aby to bylo čitelný. A ejhle, nemůžu to následně volat procentítkem, ale jenom tím, že volám metodu mod a mám výsledek, jak jsem ho potřeboval. A přirozeně v tom kódu musím místo procenta najednou používat funkci mod, ale myslím, že na čitelnosti to příliš neubírá a mám to, co jsem potřeboval. Tak, druhý úkol, také ještě z matematického kroužku, je hledání nejmenšího čísla z nějakého pole. Mám v poli spoustu čísel, vy je možná nevidíte, pač jsou červeně, a mě zajímá, které z nich je nejmenší. A můžu to dělat celou řadou způsobů. Tak existuje takový trik poměrně jednoduchý, občas vidím nějaký tweet nebo nějaký příspěvek, kde někdo píše, hele, podívejte, aniž bych to pole procházel a hledal, co je nejmenší, což vás tak asi napadne, pokud jste vystudovali algoritmizaci, tak můžu použít tady ten operátor apply a předat celé to pole jako jeden velký parametr do funkce math.min, protože funkce math.min je variadická a veme nejmenší hodnotu ze všech parametrů. Kdo z vás tohle někdy použil? Vidím 1, 2, 3, 4, jo, pár rukou, není to mnoho. Byli jste spokojeni s výsledkem? Můžete kývat hlavou, jestli jste byli spokojeni s výsledkem, vrtět, jestli já jsem to použil a nebyl jsem spokojený s výsledkem. Jo? Protože nejdřív mi přišlo, že je to prďácký. Žádný cyklus, jenom apply, super. A pak se ukazuje, ale že to zase takové terno není. Mám tady ukázku, vyrobil jsem si pár čísel, vyrobil jsem si jich kolik, já to zase zvětším. Přesný text té hlášky není důležitý. Jo, vyrobil jsem si 125 tisíc čísel, což když na to přijde, není zas tak moc, a pokusil jsem se je předat, co by parametr do toho apply. A ukázalo se, že v Chrome, a tím pádem teda ve V8, jako není možný té funkci předat víc než 125 317 parametrů. To nenajdete nikde v dokumentaci. A pak jsem to zkusil ve Firefoxu, protože to je takový můj druhý jako kůň, když něco vyvím, tak to zkouším v těchto prohlížečích. A tam z těch 125 tisíc fungovalo, ale problém byl na půl mega. Tam, jakmile to pole mělo víc než 500 tisíc položek, tak jsem skončil na tom úplně stejně, akorát ta hláška byla významně delší, ale pořád to není dobrý nápad. A takže z toho plyne poučení, že nemůžete těm funkcím předávat libovolně mnoho parametrů a snadno vyrobíte pole, které je delší než ten povolený počet. Co s tím? Call mi tady nepomůže, když bych dělal call, tak bych musel to všechno vyjmenovávat navíc, tam ani nevím, jak dostat hodnoty toho pole do toho call. Prostě jsem v loji, ten jako interpret mi to nedovoluje, má nějaký interní omezení na tohle. A takže prostě se vracím zpátky k procházení. Ale i to procházení je ještě předmětem nějakého bádání zajímavého. A konkrétně jde o to, že když já hledám nejmenší hodnotu, tak si někde pamatuju, že jo, průběžně tu, kterou jsem zatím nejmenší potkal. A na konci ona bude nastavená na tu nejmenší globálně, to znamená, vždycky mám za sebou projít to n položek a vím, že z těch n je nejmenší nějaká, tak jsem si ji uložil tady do proměnné min. A otázka je, jaká by měla být výchozí hodnota té proměnné min? Nula. To je trošku riskantní, protože že jo, já v každé iteraci potřebuju vyrábět minimum z toho, co bylo zatím nejmenší, to je to min, a aktuální hodnoty. Ale pokud žádná z nich nebude menší než nula, například budou všechny kladný, tak mi skončí min na nule, přestože taková hodnota se v poli vůbec nepoužívá. A takže přirozené, co mě napadlo, bylo dát do toho min největší možnou hodnotu, která v tom JavaScriptu existuje. Což není specifikum toho jazyka, to je specifikum toho standardu IE754, který říká, jak se pracuje s double floatama, a je to nějaký velký numero. Tak jo, máme dokonce ho dostupný, existuje konstanta math.maxValue,
můžete ji použít. Když to min bude od začátku největší možné číslo, tak je zřejmé, že v tom poli se budou vždycky nacházet menší nebo rovné hodnoty. A takže asi v tom poli nejmenší, která tam bude, bude zrovna tahle, bude menší než ta výchozí. Ale máme tady k dispozici trik, který se toho týká, že totiž existuje ještě něco o něco víc, než je ta max value. Jo, a tohle z toho už se v kódu moc nevidí. A přitom je to škoda, protože na tom zápise není nic špatného. To akorát některé paní učitelky na školách mají tendenci říkat, že nulou se nesmí dělit. I na vysokých školách paní učitelky mají tendenci to říkat. A to plyne z neznalosti toho, jak ta aritmetika funguje. Opět zase koukáme na číselný standard IE754 a ten říká, že je povoleno dělit nulou za předpokladu, že to, co dělíme, nula není. A výsledek takové operace je plus minus nekonečno. A takže nekonečno je úplně legitimní číselná hodnota. V JavaScriptu můžete místo toho taky napsat infinity s velkým i na začátku. Funguje to stejně, ale je to delší, takže 1/0 je zkrácený zápis. A což mi připomíná, že bych se vůbec nedivil, kdyby to dělal Clojure Compiler. Neskoušel to někdo z vás? Jo, on dělá neuvěřitelné věci, když napíšete false, tak on to převede, víte, na co převede false? Na vykřičník 1. A když napíšete true, tak na vykřičník 0. A takže kdybyste napsali infinity, tak možná by to převedl i na 1/0. Každopádně takhle. Tohle je způsob, jak ušetříme nějaký místo. Potřebujeme zase největší možné numero a skutečně s tím min, pokud je to nekonečno, se dá fajnově počítat. Úplně normálně. Když beru porovnání matoho min čehokoliv s nekonečným, tak vždycky vyhraje to čehokoliv. Jo? Takže takhle v tom poli najdu nejmenší hodnotu. A ještě je tady drobný trik, který dodám, že taky nemusím si vzít tu nejmenší hodnotu jako nějakou konstantu, ale pokud mám garantováno, že v tom poli je vždycky alespoň jedna hodnota, což ve většině případů máte, ale někdy taky ne, tak můžete to pole procházet až od druhého prvku, totiž od indexu 1, a jako tu nejmenší vzít tu první, co v tom poli je. A vybodnete se na veškeré konstanty a zachováte si chladnou hlavu, protože máte o iteraci méně, takže tím jistě nic netratíte. Akorát si musíte být jistí, že to pole má aspoň jednu položku. Dobrá, to byly nějaké matematické forky. A teďka něco k tomu jazyku samotnému, k syntaxi, nebo já nevím něčemu přesně významu v tom jazyce. Jdeme na to. Třetí quest se týká funkce parseInt, čili funkci parseInt jste někdy viděli, převádí řetězec na číslo a má druhý parametr, a ten druhý parametr, co pak to asi je. A to je hrozně starý, každý to ví, už jste určitě četli spoustu článků, jak s tím parseInt to vlastně je a proč to občas vrací hrozně divné výsledky, a že ten druhý parametr udává, že co udává? Poziční číselnou soustavu, ve které se to provádí. A takže já vám říkat nebudu, to všichni už znáte. Místo toho vám k tomu parseInt řeknu něco trochu jiného. Představte si, že jste dostali pole čísel a jsou to řetězce. Může se to stát, protože třeba ta čísla vzešla z hodnot inputů. Když máte textový input ve stránce, že jo, tak jeho value je vždycky string, i když tam uživatel napíše číslo. A takže se vám může stát, že máte pole čísel a všechna ta čísla jsou stringy. A teďka byste z nich chtěli udělat pole čísel jako skutečně čísel. A tak by vás mohlo napadnout, že máme k dispozici funkcionální procházení polí. Máme iterátory map a for each. A funkce map nebo metoda map na poli vrátí pole nových hodnot tak, že na všechny ty hodnoty ve starém poli aplikuje nějakou funkci iterační. A ta parseInt by se mohla zdát jako poměrně rozumný kandidát na to. A ono to nefunguje. Když na tomhle poli stringů, které jsou vlastně čísla, udělám map parseInt, tak dostanu něco takového. Ví někdo proč? No, čili kámen úrazu je opět zase zpátky to, že ten parseInt má dva parametry a že ta funkce map volá ten callback ne s jedním parametrem, ale vždycky se dvěma. Sičák. Nejdřív předá tu hodnotu pole, kterou iteruju, a jako druhý parametr dá index. Kolikáta je to položka v tom poli? 0, 1, 2, 3, 4. A parseInt jde do kytek. Není na to nachystaný. Takže nemůžeme z toho pole stringů, kde jsou vlastně čísla maskovaný, udělat pole čísel takhle jednoduše. Tak co uděláme? Uděláme trik. Tady vysvětluju, proč ten map to dělá takhle, protože jeho druhý parametr, tadyhle je to i ten index. Tak to už víte, že to nemůže fungovat. A tak můžeme to udělat takhle. Vyrobíme si anonymní funkci, no, nemusí být ani anonymní, já jsem ji tady pojmenoval return int, která zahodí všechny ty ostatní parametry a zavolá ten parseInt jenom s tím prvním. Že jo? Takže vyrobíme novou return int, tu mapujeme na pole a dostaneme správné hodnoty. A otázka, jestli nemůžeme ještě zkusit nějaký další trik, co by se dalo dělat, jo, protože třeba byste chtěli, aby ta čísla byla v nějaké desetinné soustavě. A
aby to nemusela být desítková, mohla být šestnáctková, osmičková, dvojková, co byste chtěli. O to jsme přišli. Předtím tomu parseInt se to dal zadat jako druhý parametr, tady tomuhle returnInt se to nedá dát, on ořízne všechny parametry. Tak jo, tak představte si, že udělám funkci, kde prohodím ty parametry, prohodím to i v jejím názvu. Namísto parseInt ji nazvu praseInt. Jo? A co ona funguje? Úplně identicky jako parseInt, ale má prohozený pořadí. Takže praseInt xy volá parseInt yx. A co s ní budu teďka dělat? No, já budu zase, že jo, mapovat na to pole tuhle funkci a budu ji dělat tak, že ji zbinduju. A víte, proč ji zbinduju? Víte, znáte bind na funkci, víte, že bind z funkce udělá jinou a provede na ní nějaký partial. Předáte jí, pokud chcete, nějaké dopředu parametry. A to se nám hodí, protože ten praseInt funguje obráceně než parseInt, takže jako první parametr bere soustavu a jako druhý bere hodnotu. To se mi líbí, protože já můžu udělat buď to bind 0,0 a tím pádem první hodnota praseInt bude vždycky 0, ergo parseInt bude mít jako druhou 0 a to se mi líbí, to znamená, že ji zavolám jakoby automaticky podle toho, co jsou v tom stringu, a nebo na tom druhém řádku můžu zbindovat ten praseInt, takže bude všechno dělat v 16-kové soustavě. První parametr 16, druhý parametr podle toho, jak jdou tím polem. To jsou hrátky s prohazováním funkcí a ještě jsou dvě další alternativy, jak tohle z toho můžu vyřešit. Konkrétně, že nebudu mapovat parseInt, ale parseFloat. Pokud ta čísla jsou celá, tak si ušetřím docela dost práce tím, že udělám parseFloat, protože parseFloat mi vrátí, že jo, pro celé číslo, pro desetinné by mi vrátil desetinné, to se mi nemusí líbit, ale pokud jsou celá, tak dostanu celá. A nemá žádný druhý parametr, co by říkal poziční číselnou soustavu. A pak je tam jeho sourozenec, co se jmenuje velké number, konstruktor těch numberů, a to je zároveň funkce, která provádí převod na číslo. A všimněte si toho rozdílu na extrémních hodnotách mezi tím, co dělá parseFloat a co dělá number. 3,14 a 8 udělají úplně stejně a ten parseFloat, když mu řeknu 0x10, tak je spokojený, protože ví, aha, podá to 16-kové soustavy desetinné číslo a je to zrovna 0. A když mu dám prázdný řetěz, je z toho not a number. A ten number je v tomhle tom, jinačí, chová se k tomu jinak, protože ten parseFloat je chytrý, má za úkol zpracovávat stringy, to znamená vyhodí bílé místo a tak dále, zatímco ten number skutečně ověří. Je to řetězcová reprezentace nějakého čísla, pokud ne vracíme nulu. Tak, čtvrtá věc, o které chci mluvit, je slovníček. Dict. Dvěma složenýma závorkama v JavaScriptu vytvoříte prázdný objekt, jestli jste někdy se dívali na Wikipedii a četli jste si tam o prototypovém programování, tak se dozvíte, že dvě složené závorky představují tvorbu objektu takzvaně ex nihilo, což je latinsky, a když to někomu řeknete, tak budete vypadat jako frajer, pač tomu nikdo nerozumí. A skutečně to tak je. Pomocí složených závorek vytváříte objekty ex nihilo, což znamená z ničeho. A vy víte, jestli o těch prototypech jste si něco četli, nebo jste s nimi něco dělali, že to skutečně je z ex nihilo, pač takhle vzniklý objekt nemá žádnou prototypovou vazbu na nějakého jakoby předka nebo na jiný objekt. A to se mi líbí, takže je vlastně prázdný, a což dávám najevo i tím, že mezi složenýma závorkama nic není. A teďka do něj přiřazuju podklíč hodnotu. Budu překládat z angličtiny do češtiny. Přiřadil jsem si do něj hello a foo a teďka udělám přidávací funkci, jmenuje se add, a přidávám, volám si ji s parametrem klíč a hodnota, která přidává do toho slovníčku. A mám tam vstupní prvek, dokonce dva, nějaké inputy asi ve stránce, to nevím, jeden má IDN a druhý má IDCS, jako anglicky český, a nechám uživatele, aby ten slovníček plnil tím, že bude do těch inputů psát nějaké hodnoty. A tady jsem si dovolil použít dolar, doufám, že víte, co to znamená. Asi to znamená, že ho get element by ID nebo něco takového, a vem hodnotu toho prvku, takže přidávám do slovníčku, tak jak uživatel píše hodnoty. A teďka ten for je v tom, že uživatel do toho anglického inputu, totiž do toho klíče v objektu, může zadat hodnotu podtržítko, podtržítko, proto. A to je taková speciální hodnota, protože to je realizace toho, čemu se ve specifikaci jazyka říká dvěhranatá závorka prototype dvěhranatý závorky. Jo? To je ten prototypový odkaz do rodiče. A tím, že já tomu objektu nastavím to proto, tak vlastně jakoby přebíjím to, že byl vytvořen ex nihilo, že byl prázdný. On nebyl úplně vytvořen prázdný, že jo? Všechny objekty dědí z velkého objektu, který dává takové věci jako has own property a is prototype of a tyhle ty věci. A já to tomu objektu teďka přebiju a on se začne chovat hrozně divně. Navíc ty implementace nedovolí to přebít za běhu, takže já mu nastavím proto a pak se na to proto zeptám a ono není přebyto, protože není přepisovatelný, to je vlastnost, která je read only. A takže já to nemůžu použít úplně jako slovníček, protože co kdyby náhodou v tom jazyce existovalo slovo potržítko, potržítko, proto. A to je riskantní.
Takže vlastně my kecali, když říkali, že ten objekt je úplně prázdný, protože úplně prázdný není. A teď je otázka, jak to obejít, pač slovníčky se hodí. A obejít se to dá hrozně snadno. Jo, jasně, no. Tohle je ukázka toho, že ta vlastnost je read only, když do ní zkusím přiřadit 42 a pak si ji vypsat, tak už tam není. Je tam zpátky ten původní objekt. A ta iterace jazyka JavaScript, zvaná ECMAScript 5, přidává funkci object.create. A object.create je způsob, jak vyrobit objekt nikoli ex nihilo, ale klonování, to znamená s prototypou referencí. A my ji zneužijeme a uděláme object.create s parametrem 0. Tento objekt, který nově vyrobíme, bude mít prototypovou referenci do 0. No ale 0 není nic, takže on žádnou mít ve skutečnosti nebude. Čili teďka ten object create využíváme úplně jinak, než k němu byl určen. On byl určen k tomu, abychom vyrobili objekt s prototypovou vazbou a my ho naopak použijeme k tomu, aby jsme udělali ještě víc ex nihilo, než to šlo předtím. A to je ten for, takže ten objekt už nemá potržítko proto a já ho do něj můžu veselé přiřazovat a zase číst. A on tím pádem přišel i o všechny ty hezké věci typu has own property a všechno to, co bylo v object.prototype, velkým ona začátku, a je úplně echt opravdu prázdnej. Takže teprve takhle já můžu udělat skutečně užitečný slovník, ne pomocí dvou složených závorek, to byl podvod, ale pomocí object create 0. Tak, pátá věc. Má use case, kdy procházím pole. A já už jsem to psal před časem, tak se musím zase podívat na ten kód, abych si vzpomněl, co to je. A to pole, když se na něj koukám, vypadá dvourozměrně, tak vám to tak přijde. Vypadá to, že je to pole polí. To procházím ho vnořeným cyklem. Pole má délku, každá jeho položka má taky délku. Možná jsou ty obě dvě délky stejné, a možná ne. To není důležitý. A pro každou položku toho pole jsem se rozhodl něco udělat. Dobře, budiš. A teďka představuju si, že pokud v tom poli najdu nějakou speciální hodnotu, třeba je to nula, tak bych se na to chtěl vybodnout. Jakože hledám v tom poli, jestli se tam nachází nějaký čísla, dělám s nimi výpočty. Když tam najdu nula, tak skončím. Speciální hodnota. A tak udělám break. Znáte break? Break znamená přeruš, aktuální prostě cyklus, který přes něco iteruje, skoč na jeho konec. Dobře, budíš. Akorát, že to skočí na konec čeho? Toho vnitřního foru, když tomu udělám takhle. A teď já bych chtěl ale z toho vyskočit úplně, přestat iterovat skrz to pole. Byla tam nula, končím, jo? A tak to udělám takhle, to já umím. Udělám si pomocnou proměnou. Nazval jsem ji OK. Tohle je nejdelší ukázka kódu, co tu mám, takže jestli vám přijde, že je to složité na pochopení, tak nic dalšího už nebude. A tu proměnou OK nastavím na true, ta vlastně znamená jedem dál, pořád iterujem. A když v tom vnitřním cyklu najdu nulu, tak nastavím to OK na false, vyskočím ven, tím vyskočím o patro výš a tady mám ještě test na konci každé iterace vnějšího cyklu. Pokud nám to ok někdo nastavil na false, tak to znamená, že vevnitř našel nulu a tak už iterovat nebude. Mám tam dva breaky. Ale bohužel tím poměrně narostlo to, jak je ten kód dlouhý. A teď trik, o kterém bych řekl, že se moc neví. A to, že v tom jazyce existují návěstí. A to se občas ví, protože třeba jste se učili o nějakém jazyce, ve kterém existuje příkaz go to, a příkaz go to nefunguje bez návěstí. Když někam jdete, musíte vědět kam. Takže v tom JavaScriptu taky to goutuje. A my tady uděláme trik a pojmenujeme ten začátek toho cyklu dance. To je celkem jedno, jak ho pojmenujeme. A vy za ten příkaz break můžete říct název návěstí. A to není jako goutu. Goutu by znamenalo jdi na začátek a tím pádem jsme vytvořili jako nekonečný cyklus. Ale to, takhle to není. Když já tomu breaku řeknu název návěstí, tak on skočí za ten cyklus, který byl tím návěstím pojmenován. A takže pro mě tohle znamená opust všechny ty zanořené iterace, i kdybych bylo 100, a skoč až tam za poslední iteraci toho cyklu, který bezprostředně následuje za návěstím dance. V čitelnosti bych řekl, že to neubírá. Jo? Naopak, v porovnání s tou předchozí ukázkou, to má polovinu řádků. A je z toho teda patrné, že můžu opustit i ty zanořené iterace. Tak a poslední sada specialit, co jsem vyhrabal, tak se týká rozhraní DOM, taková ta nadstavba, když už ten JavaScript sám o sobě nestačí a potřebujete pracovat s webovou stránkou, poprosíte prohlížeč, jestli by vám neposkytnul něco, nějaké rozhraní, co se jmenuje DOM, a zároveň na to hodně nadáváte, vzpomínáte si, viděli jste někdo prezentaci The DOM is a mess? Taková poměrně kultovní, asi před 6 lety John Resick, autor jQuery, měl přednášku, jmenoval se The DOM is a mess, už mě tam nadával na ty věci. To byla doba, kdy se používal Internet Explorer 6, takže bylo velice snadné na ty věci nadávat. A dneska tam ještě pořád, i když Internet Explorer 6 už se nepoužívá, zůstávají věci, nad kterými občas rozum stojí. Pojďme se na ně podívat. Řetězce znáte,
víte, že mají nějaké vlastnosti a mají nějaké metody. A možná ale nevíte, že každý řetězec má metodu fixet. A že má metodu big a metodu link, třeba. A to jsou nějaké metody, které přidává rozhraní DOM do všech řetězců, čili do string.prototype. A to jsou metody, které vytváří nový řetězec, který je obalený nějakou HTML značkou. Konkrétně metoda fixed okolo toho dá značku tt. A metoda big okolo toho dá značku big, překvapivě. A metoda link má dokonce parametry, udělá z toho ahref. A já vůbec nevím, k čemu by vám to bylo. Ale říkal jsem si, že to třeba nebudete vědět. A já jsem o tom slyšel na přednášce lidí, kteří se zabývají minifikací JavaScriptu, ale ne takovou tou strojovou, kdy chcete, aby to bylo co nejmenší, aby to nezabíralo moc objemu, ale když do co nejméně bajtů chcete vtěsnat co nejvíc funkcionality. A skutečně se dá říct, že než byste měli napsat tu věc napravo, tu v komentáři, tak ušetříte dost znaku tím, že napíšete jenom .big a nagenerujete si tím nějaký obsah. A co všechno, že můžete dělat? Všechny tyhle ty metody tam existují a vaše prohlížeče, všechny, které máte na počítači, tak je implementujou. Anchor, big, blink, jo, můžete napsat string.blink, ono zase udělá blink, string, lomeno, blink. Užitečné. Tak tohle vypadá, že je poslední. O tom se moc nemluví. To se zjistí. Kdo z vás zná insert adjacent HTML? Super, tak o tom se skutečně moc nemluví. A, takže možná si říkáte, aha, to bude nějaká obskurní metoda, která manipuluje se stromem stránky. A skutečně je to obskurní metoda, která manipuluje se stromem stránky, ale podporují úplně všechny prohlížeče, co používáme. Včetně nějakých velice starých. Takže akorát je to věc, na kterou se nějak historicky pozapomnělo, ale přitom už je dávno k dispozici, i pokud se chcete soustředit na české uživatele, z nich 50% používá Internet Explorer 9 a méně. Jo? Takže pořád můžeme tuhle věc dělat. K čemu je dobrá? Tak mám nějakou strukturu, mám div a v něm mám odkaz. A já bych teďka vzal ten div a chtěl bych do něj vložit nový odkaz. A to můžu dělat pomocí nějakých metod, které manipulují se stromem, ale blbé to je ve chvíli, kdy já ten nový odkaz nemám jako uzel, ale mám ho jako řetězec. Mám kus nějakého HTML a pomocí třeba inner HTML si představu, že ho někam vložím. Ale já nemůžu tady v tomhle případě udělat inner HTML, protože bych tím přepsal ten stávající odkaz. Dobře, tak to můžu udělat vyčúraně, že jo? Můžu napsat div.inner HTML plus rovná se. Přidat na konec. Ví někdo, proč je to špatný nápad z vás? Tím vlastně ten odkaz, který je tam starý, o něj sice nepřijdu, ale on zmizí a bude vytvořen znova. A to je blbý, co když na něm byl navěšený nějaký posluchač. No jo, tak zůstane navěšený, že jo? Ale na tom odkaze, který už tam najednou není, ten odkaz zmizí někam, pokud byl referencován z posluchače, tak nebude zabit, ale rozhodně nebude ve stránce. Takže já mám trochu problém, pokud mám nějaké další HTML v řetězci a potřebuju ho vrazit do prostřed existujícího stromu nebo podstromu. A právě teďka mám k dispozici metodu insert adjacent HTML, která se vyloženě hodí pro tenhle úkol. A já jí říkám nějakou řetězcovou konstantou, kam budem vkládat a to HTML. A ona to za mě udělá. Co udělá? No tak to já si umím nasimulovat ručně. Ne, vytvořím dokument fragment nebo něco takového, do něj nacpu nějaký dočasný div, ten má vlastnost inner HTML, do toho vrazím ten řetězec a pak to uzel po uzlu přenesu tam, kam potřebuju. Čili oprus. A tady to mám na jeden řádek. A existují celkem 4 varianty, jak ono to umí vkládat. Umí to vkládat na konec prvku, to bylo to první. Umí to vkládat na jeho začátek, to je before begin. After begin. Umí to vkládat před něj a umí to vkládat za něj. A pokud bych náhodou už ty věci měl v uzlu, tak bych použil ty metody na manipulaci se stromem, že jo? Takovej to append child a insert before, on jich víc není. Takže v pravém sloupci tabulky je, jaké bych používal, a to je jenom ale za předpokladu, že už bych z toho uzly měl. Když to mám v řetězci, tak jsem v loji a stejně mi nezbyde, než použít insert adjacent HTML. Takže motiv questu číslo 7 je, pokud potřebujete, nebojte se používat insert adjacent HTML, i když jste o něm třeba do dnešního večera neslyšeli, má vynikající podporu, prohlížeče to umějí a ušetříte si tím řadu práce, když vyrábíte strom stránky pomocí z nějakých řetězců. No vypadá to, že je to všechno, všech 7 zajímavostí toho, co jsem nevěděl a sám jsem se to někdy naučil a přišlo mi to zajímavé, jsem vám sdělil. A protože za mnou už dneska nikdo nepřijde, tak máte spoustu času se na něco optat. Dotaz, hurá. Já asi dodám mikrofon, jo, špatně slyším. K tomu breaku. V PHPčku
je možné mu dát parametr číselný. Je to možné v JavaScriptě, že vlastně povím, o kolku úrovní v derivačním stromě chcem jíst? No, bohužel tohle to nejde. Skutečně jediný, co se za ten break dá dát, je volitelně název toho návěstí. Vzpomínám si na tu variantu s číslama v PHP, myslím, že je to zvykem i v jiných jazycích, než bych úplně viděl, kterých, ale už jsem to taky někde ještě potkal. Mám pocit, že třeba v Delphi to tak funguje, jestli se nepletu, ale v JavaScriptu tam může být pouze jméno návěstí. Ještě někdo? Můžete se ptát i na něco úplně jiného. Ne, že bych věděl na co, ale jsem tu pro vás. Já chtěl bych zeptat memory leaky, jak hledáte JavaScriptové memory leaky. Je nějaký automatický nastroj, který ukáže tady memory leak nebo něco takového? Já se omlouvám, ale nějak jsem tu zásadní věc toho nepochopil, neporozuměl. Memory leak. Memory leak, ano. No a ten, týká se to nějaké z těch ukázek, co jsem tu říkal, anebo jenom obecně memory leak? Ne, to je něco jiného. Teďka co řeším, jsem já. Jasně, čili memory leak, no to, o tom by se dalo hovořit několik přednášek jiných, no. Nejlepší memory leak je takovej, který nikdy nevznikne, jo, když si dávám pozor na to, jak to píšu, tak aby tam ty memory leaky nevznikaly. Ale obecně teďka v nových buildech Google Chrome je vynikající nástroj, který tohle to dovoluje zjišťovat, který tam jak je profilování, tak tam jsou teďka tři různý profilování. Jeden je profilování výkonu, což je samo o sobě bomba, protože to má flamechart nově, to nevím, jestli jste ještě zkoušeli, tak až budete mít ruce nový Chrome, tak si zkuste profilování s flamechartem. To je to nejúžitečnější, co jsem tam zatím potkal. Ale taky je tam profilování Haldia, to znamená, on ukazuje tak, jak v čase jde zabraná paměť. A typicky ta zabraná paměť jde nahoru, tak jak vy s něčím děláte, a pak v jednu chvíli se do toho vloží garbage collector a on toho kus užere. A to, že to neužere úplně celé, nemusí být nutně vaše chyba, protože on toho užírá jenom tolik, aby bylo zase dost paměti, ale nemá potřebu to procházet všechno, protože ho to stojí procesorový čas. A to znamená, vy to nemůžete se dívat jenom, jestli to kleslo správně, ale musíte to sledovat dlouho a dívat se, jaký je ten trend, jestli je trend držet se zhruba na stejné hladině, anebo zvolna stoupat. A jestli to zvolna stoupá, tak jste v loji, protože tam pravděpodobně někde lík. Jak přesně ho hledat, tak na to asi by existovali větší odborníci než já, ale z vlastní zkušenosti můžu říct, že valná většina takových líků, který jsem kdy odhalil, tak byla způsobena tím, že někde byl neodvěšený posluchač a to nějaký záludný, protože vy typicky navěsíte posluchač, když konstruujete nějaký objekt, který se ve stránce stará o nějaký widget a poslouchá na kliknutí a velice zodpovědně víte, on se stránky mizí, potřebuji ho jakoby zdestruovat nebo co, a tak odvěsím ten posluchač. Takže tam většinou ten leak nenastane. Ale potom potřebujete vědět, jaký je velký obrázek. Nějaký obrázek, potřebujete ho naskalovat, aby se zachoval poměr stran. Teď vy to nevíte, tak musíte udělat image.onload rovná se funkce, která zjistí, jak je velký. Pač až teprve, když se načte, tak to. A na tu zapomenete, na ten onload, na tom obrázku, protože vás to nezajímá, je to jakoby one shot. Jenom dám mu vlastnost onload, ani nepoužiju at event listener, protože vím, že je to můj obrázek, jenom potřebuji vědět, jak je velký. A to je přesně zdroj toho memory leaku. Ono to na něm zůstane, referencuje to pořád ten obrázek, vy ten obrázek dáte mimo stránku, ale leak je na světě. To znamená, přijde mi, alespoň co jsem tak já viděl, že je potřeba důsledně se dívat na každý navěšený posluchač a pokud ta aplikace má žít opravdu dlouho, tak si dávat zase pozor na to, abyste ho pak odvěsili, což v případě vlastnosti onload stačí, že nastavit onload třeba na 0 nebo něco takového, tím se zruší ten posluchač tam. No, nějaké následné na to jsou. Zrovna ten Chrome sám od sebe je schopen říct, co všechno v té haldě má, to znamená, vy třeba můžete provést kompletní destrukci všeho, co máte a myslet si, že už by tam nemělo být nic a potom v té haldě najdete, že tam je tolik a tolik odkazů, které vedou na nějaké prvky, co už nejsou ve stránce. Ale možná to není ideální způsob. Já sám jsem do toho moc jako nehloubal nikdy. Nejlíp mi fungovalo, když jsem viděl leak, tak projít ten vlastní kód a zjistit, aha, tady tohle je vlastně chyba moje. A takže asi, jak říkám, byli by kvalifikovanější lidi, možná někdo přímo z vývoje Chromu nebo z Firefoxu, kdo by prozradil, jak se to dělá. V dřívejších dobách existoval nástroj pro Internet Explorer, myslím, že se jmenoval DRIP. Říká vám někomu takové jméno, něco? Existoval nástroj zvaný DRIP pro Internet Explorer ve verzi 5.5 a 6, což dneska nikdo nepoužívá. A ten dělal přesně tohle. Ten jste pustili jste DRIP, pustili jste Internet Explorer, pak jste Internet Explorer používali, pak jste ho vypli a ten DRIP řekl, vidím tady tenhle objekt, tenhle, všechno zůstalo takhle. A tak to už dneska neplatí.
Tak jestli nejsou žádné otázky, tak vám děkuju za pozornost.